Nejdřív máme houbaře samotáře. Na třetím místě je paní Ludmila Skořepová. Já myslím, že bych dala nějaký diplom. Já bych to nechala. Druhé místo paní Tereza Nováč-Princová. První místo pan mejstří Pavel. Já vám uštila jméno. Gratulujem. Tak, pak máme třetí místo ve sběru rodinném Rouskovi. Tak, gratulujeme. Gratulujeme. Je čau. Druhé místo Rusovi. Napadlo, ale. Je, jste šikovní. Gratulujeme. A první místo Nohejlovi. Tak, gratulujeme. Děkujeme. A prosila bych zástupce rodinný sběrači, tam jsou děti. Jedna rodina, druhá rodina, třetí rodina, čtvrtá rodina. Tak vy jste vyhráli? No jo. A jak jste to udělali? Ani nevíme, paní říkala, že když přijdeme a půjdeme za stánek, takže tam toho bude hodně, tak jsme si zastali a bylo. Tak jste rádi? No samozřejmě. Co s tím teď? Rozdáme.